Po velice dlouhé době zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks. Naše oblíbená tanková hra je zpátky a aspoň nějaký videjka konečně zase budou. Ono celkově aktivita na našem kanálu opravdu pomalu, ale jistě vzrůstá. Poslední dobou ale žádné videa z World of Tanks nebyly a když už jsme hráli World of Tanks, tak jenom na streamech, což jako není špatný, ale prostě jo, trošku tam možná chyběly nějaký ty videjka, nějaký ty minisérie, že ano. No ale já World of Tanks přesto hraju za kamerou, přesto opravdu World of Tanks hrávám, nejenom na streamech, ale i za kamerou, prostě občas plním nějaký denní mise, občas hraju nějaký speciální akce, jako je třeba nápor, anebo právě teďka samozřejmě speciální akce Waffenträger zúčtování. No a právě kolem toho, jak už určitě název videa a určitě i náhledovka videa napovídá, se dnešní video bude točit. Nevyrazíme úplně na bojiště, protože přeci jenom tohle video natáčíme chvíli, kdy ještě vidíte, 43 minut ještě je klid, ještě se nebojuje. Ale budeme otevírat velký inženýrovi krabičky, který jsem dostal jako dárek od Tamase, za což mu moc krát děkuju a patří mu tedy za mě velký like. Čeká nás dneska 25 inženýrových dárkových krabiček, no a uvidíme, jak to bude vypadat. Co nám padne, jestli budeme mít štěstí nebo smůlu? Těžko říct. A jinak nevím, jestli bude nějaká minisérie, kdy se společně pojádáme přímo na bojiště eventu Waffenträger zúčtování. Možná jo, ale asi zatím nebudu nic slibovat, protože zatím sám na 100% nevím, jestli ta minisérie ještě bude nebo ne, jo? Pokud bude, tak začne velice brzy vycházet, takže podle toho to poznáte, protože zase, jo, nemáme nekonečnou času, že jo, než ten event skončí. Tak, dobrá tedy. Takže jdeme na to. Máme 11 modrých krabiček, to jsou ty chrtí bedny, kde bývají ty menší odměny. Ty ale dneska společně otevírat nebudeme, ty si necháme někdy na příště, protože určitě v nějakém videu se ještě ke krabičkám budeme vracet, jelikož samozřejmě teď jsme získali teda 25 krabiček od Tamase jako dárek, ale ještě získáme nějaké krabičky za hraní samotného eventu, takže to potom vlastně budeme otevírat ty chrtí a ty, co získáme zadarmo, takže tam jakoby uvidíme, co získáme z těch, kteří budou zadarmo, že jo. Samozřejmě stejně jako u všech ostatních krabičkových eventů na World of Tanks platí stejný pravidla, to znamená, když otevřeme 50 krabiček, tak máme jistý, že nám padne tank. Což samozřejmě nám nevychází, když máme 25 krabiček, ale ono to svým způsobem vychází, protože tohle jsou takové ty krabičky, kde můžete opakovat to, co vám padne, a můžete to vyměnit za něco jiného. Jenomže to se dělá za zlaťáky a s tím musíme velice opatrně, protože v tuhle chvíli mám pouze 6842 zlaťáků. Takže velmi, velmi opatrně s tím. Dobrá, pojďme tedy na poslední Waffenträger zúčtování a pojďme na ty krabičky. Nechceme bojovat, chceme jít na... Mají ty krabičky nějakou svoji obrazovku třeba, kde by nám ukázali přesně, co nám může padnout? Možná, že dáme otevřít, že? Jo, tady to máme, inženýrovy bedny, super, tak dokonce můžeme krásně překlikat mezi inženýrovýma a mezi chrtíma. Dobrá, tedy, tady už máme odměny, které můžou napadat. V každé inženýrové bedně zaručeně získáme 100 zlaťáků, to je jistý, to tam vždycky bude. Jenomže můžeme tedy restartovat to, co nám tam padne, takže je možný, že jako ve výsledku budeme spíš v mínusu se zlaťákama a ta stovka bude spíše jako taková menší kompenzace toho, co jinak jako utratíme, jo? Ale musíme opatrně, těch zlaťáků nemáme zrovna moc. Poté tedy šance na padnutí jedné odměny ze seznamu, to je 100% šance, to znamená, vždycky tam bude buď 100 000, 250 000, 500 000 kreditů, nebo den prémiáku 3 dny nebo 7 dní prémiového účtu, což jsou celkem příjemné odměny, proč ne, rozhodně potěšej. Poté tam je šance na padnutí jedné odměny ze seznamu 75%, a tady máme volné zkušenosti 5000, 15000, 35000, 75000, 200000, tohle kdyby padlo, tak to je fakt jako raketa, jo? To je jackpot, to je jackpot. K tomu nějaký výcvikový brožury tu jsou, pak tu jsou průvodce výcvikem, osobní výcvikový manuály a zálohy, zkušenosti, kredity, posádka. Poté šance na padnutí jedné odměny ze seznamu 5%, tady máme vlastně 3D styly. Což uvidíme, jestli nám nějaký padne třeba, jo, a pak šance na padnutí jedné odměny ze seznamu, a to jsou už právě tanky, 2%. A tady máme vlastně nový tanky E77, Projekt Ion, což je jenom skin pro Škodu T56, ale je to jako nový tank, můžete mít Škodu T56 i Projekt Ion vedle sebe. Takže pořád je to další tank, který bych si samozřejmě chtěl přijat do sbírky. A LKPZ70K, osmičkový light, s tím, že nejvíc tady z těch tří tanků bych chtěl E77, protože je to heavy na devítková a zároveň vydělává bony, což jo, to je něco, co mám fakt rád, takže
Jo, to bych chtěl nejvíc, tenhle ten tank. Uvidíme, jestli nám nějaký vůbec padne, ale aspoň jeden si myslím, že z 25 krabiček bychom mohli získat. Uvidíme. No a pak tam jsou ještě další vozidla. ISU 122, 56 TP, Chieftain T95, KV5, KV5, Jack Tiger, prototyp Astronex a Gonzalo. Tady máme velkou výhodu v tom, že všechny tyhle ty tanky už mám v garáži, to znamená, tahle ta kolonka dalších jako prémiáků nás nemusí úplně zajímat. A nakonec tam je procento na to, že nám padne možnost zahrát si s Waffenträgerem na klasických bitvách. Což asi vždycky, když mi to padne při této akci, protože tohle to tam je, že jo, opakovaně, tak já to ani nevyužiju, protože si nechci úplně kazit ty vzpomínky na to, když jsem opravdu hrával s Waffenträgerem, když jsem ho opravdu měl v garáži a nahrál jsem s ním hromady bitev. Takže jo, no, já bych chtěl Waffenträgera natrvalo možná, jo, pak bych se třeba nějak na to přizpůsobil. No dobrá, pojďme asi na to, uvidíme přesně, jak to bude s tou cenou těch zlaťáků. Měli bychom se snažit, abychom nešli nějak extra do minusu, na druhou stranu 50 jakoby těch otevření plus vlastně těch rerolů, kdy vlastně změníte tu odměnu, bychom tam do toho dát mohli, jo, s těmi 25 krabičkama. Uvidíme, jak to dopadne, jdeme na to, takže otevíráme první bednu z 25. Ještě jednou tady děkuji Tamasovi za krásný dárek v podobě těchto bedínek a jdeme na to, první bedínka. A co tam máme? Co tam bude? První bedně, samozřejmě 100 zlaťáků, víme, že to je zaručená odměna. Záloha na další zkušenosti za bitvu a co to je, 100 000 krejtů? No, to zrovna není moc dobrý start, takže já jsem rád, že nahoře napravo vidíme naše zlaťáky, takže budeme vědět, jak jsme na tom. Tady právě dáme nahradit odměnu za 250 zlaťáků. To štípne, ale dobrá, tady tahle odměna je fakt jako bídná. Něco jiného, prosím, něco jiného. Den prémiového účtu, vysoká brožura, britský posádky. No. Ale jo, tak ten den prémiáku tam je pěkný, takže ano, vyzvednout a jdeme na další bedínku. Dobrá, bereme toto, tohleto je to, co si vezmeme. Pokračujeme na další krabičku, co tam máme tentokrát tedy, co máme v druhé krabičce? Máme tam, tyjo, 250 000 kreditů a samozřejmě zaručených 100 zlaťáků. Ty jako ty kredity jsou pěkný, tohle je fakt velká částka, ale zase jo, jako ty krabičky. Kredity si můžeme vydělat osmičkovýma prémiákama, nebo devítkovýma, že jo, co vydělávají i bony, tak oni vydělávají i kredity. Takže tady bych chtěl něco trošku jiného, takže dejme tomu, že dáme nahradit odměnu, jo. aspoň jednou, něco jiného, prosím, kredity ne. Den prémiáku, vysoká brožura pro československý posádky, vlastně stejná situace jako předtím, když jsme nahradili tu odměnu. Dobrá, já to vezmu, já to beru a jdeme dál, jdeme na další krabičku. Přijímám. Tak, třetí krabička. A co v ní je? 100 zlaťáků samozřejmě, kredity 250 tisíc. Je to pěkná částka, ale sakra. A vysoká brožura pro americké posádky, takže opět zkusíme aspoň jednou nahradit, jestli tam nepadne něco lepšího, když to ono i to druhý nahrazení stojí jenom 250 zlaťáků, jo, jenom, no ale... A den prémiového účtu zase, ale tak jo, to se asi docela vyplatí, to jo, den prémiáku bereme. Takže vyzvednout a jdeme na další. Prémiový účet se vždycky hodí, jako jo, tam není co řešit. Další krabička, uvnitř máme 100 000 kreditů, vysokou brožuru pro československé posádky, zkusíme zase nahradit. Takže nějakou jinou odměnu bych poprosil, něco jinýho. Den prémiáku a zálohy na zkušenosti, no tak jako jestli z každý krabičky bude mít aspoň den prémiáku, tak to bude mít 25 dní na konci, že jo, to jde, jako to je docela fajn. No, jako já to vezmu, beru to. Den prémiáku se hodí zase, jo, stejná situace. Zatím žádná speciální odměna, uvidíme, jestli nám vůbec nějaká padne, samozřejmě nemusí se stát. Tady v té bedně máme vysokou brožuru pro švédské posádky a den prémiového účtu World of Tanks. Což teda vezmeme rovnou, jo, bereme to. Další den prémiáku, jsem s ním. Určitě přijímám. Tak, další krabička a máme tam další den prémiáku, tyjo, no, to je... Ale tak jo, asi jo, bereme. Rovnou na další krabičku. Den prémiáku a záloha. Hele, hodí se to, jo, jako. Rozhodně to využiju. Další krabička. A tady máme něco speciálního. Paráda. Styl sada nástrojů pro inženýry. Takže speciální maskování, který rozhodně ho nemám, protože to je nějaký úplně nový. Záloha na zkušenosti a den prémiový účtu. To znamená, tohle berem rovnou. Přijmout, vyzvednout. Jsem s tím. Nový maskování. Paráda. Aspoň první specialitka, která nám padla. Tady další krabička. Kredity a zkušenosti za bitvu, tedy záloha. Tady to teda vyměníme, určitě, aspoň jednou, něco jiného bych chtěl. Tyjo, 500 000 kreditů a to už je docela jako fakt raketa. To už je fakt jako hodně. No, a tak jo, bereme to, to je fakt velká částka.
I když jsou to jenom kredity, no tak, jsou to jenom kredity, co je lehce vydělat zpátky. Ne, já to vyměním. I když těch 500 000, no jako bylo to pěkný, jo, ale berem něco jiného. 100 000 kreditů, jo. Tak, já to ještě jednou vyměním, čímž půjdeme už po 6 000 zlaťáků, což je nepěkné, ale dobrá. Stále to vyměna stojí jenom 250 zlaťáků, takže proč ne? Den prémiáků, vysoká brožura a samozřejmě další výměna už by stála 500, takže tohle berem, tohle přijímáme. Jsem s tím, den prémiáku. A jdeme na další krabičku. Co tam máme? Den prémiového účtu a zálohu na kredity, no. S takovou zálohou na kredity vyděláme víc jak 500 000 kreditů, když jako aktivuju a budu s tím aktivně hrát mimochodem. No tak asi jo, bereme. Vyzvednou to aktivovat další. Jdeme na to. Další inženýrová bedna. Ta ukrývá kredity, 100 000 kreditů konkrétně a průvodce výcvikem pro britské posádky. To znamená, tady si nahradíme odměnu. Tohle není zrovna žádný zázrak, takže nahradit. Něco jiného. Záloha na kredity a den prémie jako zase. No. Tak, já zkusím štěstí a zkusíme to ještě nahradit, jo? Zkusíme štěstí, třeba se to vyplatí. A nevyplatilo se to, ale dobře, přijímáme to, takže den prémiáku a záloha na zkušenosti pro posádku a volné zkušenosti. Dobrá, aspoň něco. Další krabička, 100 000 kreditů a záloha na kredity. Takový krásný kreditový balíček, co? Ale přesto nahradíme aspoň jednou, no. Ale jo, dáme nahradit, dáme to tam. Jste si jistý, že chcete nahradit stávající odměnu? Ano, jsem si tím skoro jistý. Den prémiáku, já ho beru, dejte ho sem. Další inženýrová bedna. A co v ní je? Záloha na zkušenosti pro posádku, den prémiáku. No, ale jo, bereme. Vyzvednout. Další krabička a další odměny. Tentokrát vydá maskování, styl vyhledat a zničit. Super. K tomu 100 000 kreditů a vysoká brožura pro švédské posádky. To je fajn, tohle nebudu ani vyměňovat. Ale my se teda dostaneme k tomu, že opravdu bychom získali nějaký tank dneska. Možná ne ani. No. Nevím, maskování každopádně bereme, tohle to vyměňovat v žádném případě nebudu. Zvlášť to maskování, které ještě nemám, tak to prostě chci rozhodně, že jo? To rozhodně musím získat. Tak, co to máme dál? 100 000 kreditů, no to vyměňujem. To je hodně slabá odměna. Něco jiného sem dejte. Pryč s těma kreditama. Ke kreditům se přidala jedna záloha. Ještě to vyměníme, ještě jo. Ještě jinou odměnu bych prosil. Ke kreditům se tentokrát přidala výcviková brožura. No. Ještě to vyměníme jednou. Ještě jednou něco jiného teda. Kredity a záloha na kredity. No tak to sem dejte no. Co mám dělat, že jo? Dejte to sem. Další krabička. Jdeme na to. A máme tam den prémiového účtu a 5000 volných zkušeností. Sakra, to je pěkný. To beru. Jasně. Jedem. Tak, další krabička, vnímáme 100 000 kreditů a zálohu, takže tohle zkusíme vyresetovat. Něco jiného bych prosil. Den prémie jako vysoká brožura pro čínský posádky. Zkusíme dát ještě reset. Sakra, ty zlaťáky ubejvají. Něco jiného, jo? 100 000 kreditů, vysoká brožura Itálie. Tak ještě jeden reset teda, dobře, no, ještě jeden dáme. 100 000 kreditů a vysoká brožura Japonsko, to je slabý, berem a jdem dál prostě. Zapojíme na tu krabičku, pokračujeme na další. V další krabici máme 100 000 kreditů a vysokou brožuru pro sovětské posádky, tak určitě aspoň jeden restart tam hodíme, to je jasný. 100 000 kreditů a záloha na kredity, no, já to beru. Pojďme na další bednu. V další bedně máme zálohu na zkušenosti za bitvu a den prémiového účtu World of Tanks. No. Ale jo, vezmem to, pokračujeme na další bednu. Pojďme s další, honem. Šup. Den prémiového účtu není špatný, ale zkusíme to vyměnit. Jako já bych byl rád, kdybychom získali dneska aspoň jeden z těch tří tanků, sakra, jo. Tady by to byla E77. Vážně, tohleto, co tady furt děje, že máte stejnou věc a vy vyměníte a padne vám to samý, to se furt může stát? Proč? Tak to vyměníme ještě jednou, no. Nedá se nic dělat. 100 000 kreditů ještě jednou vyměníme. To není úplně dobrý, že jo?
Jdem prémiáku a záloha na crate, bereme to, bereme to. Tak jo, další krabička. 100 000 crateů, jo. Tak vyměnit, vyměnit, něco jiného prosím, no tak. Jdem prémiáku, víte co, já to beru. I když. 5 beren zbývá, 9 otočení potřebujeme, ještě abychom získali tank, tyjo. Je to tak jako na hraně, aby nám tam teďka nenapadal nějaký bedný nebo třeba maskování, který chci, nebo třeba styly, ale dobře, já to beru. Co je v další bedně? 3 dny prémiáku, sakra, tohle se mi zrovna vyresetovat nechce. To jsem se bál, no nic, já to beru teda, dejte to sem. Jsou 3 dny, tyjo. No, paráda, tank. A tohle je osmičkovej Němec, ten light. LKPZ 70, paráda, takže nám padl aspoň jeden tank, dokonce ještě před zaručenou odměnou, tak to je super. K tomu 100 000 krejtů, průvodce výcvikem pro československý posádky, místo v garáži. No super, tak máme KPZ 70. Není to přesně to, co jsem chtěl, ale je to pořád jako tank, který jsem neměl. Takže je to lepší, než mi padl ten Ion, protože jo, škoda, to je 56. Akorát se skinem. Dobře, máme tady jeden tank, super. LKPZ 70, jo, už tam máme u toho 5, takže jo, tím máme krásně jeden z těch tanků. No a ještě nám zbývají 3 bedny, jak je dootevíráme, ačkoliv nečekáme žádný extra zázrak, ale aspoň si to jako rozjedeme směrem na třeba nějaký další tank, že jo. Tak sám je další krabičce, den prémia, kujcikovou brožuru pro německý posádky. Já to přijmu, kvůli tomu dnu prémiáku, že tam je, tak to přijmu. A taky tomu, že už nám padl jeden tank aspoň dneska, že jo, takže jo, už jsem tak jako spokojený. Dobře, tohle nepřijmu, 250 000 krejtů nepřijmu, nahradit. Aspoň jednou, den prémiáku přijímám a jdeme na poslední krabičku z 25. Co tam máme v poslední krabici? Poslední krabici je spousty krejtů a záloha, takže to ještě jednou vyměníme, no. Jo, to vyměníme. Den prémiáku a já to přijímám. Zbývá nám 45 dalších otočení do jakoby další jistý odměny. I když LKPZ nám padl před zaručenou odměnou, že jo. Samozřejmě teda nějaký krabičky ještě získám tím, že budu hrát, to znamená ještě aspoň 4 krabičky nás čekají, z čehož samozřejmě ale 45 neuděláme, takže uvidíme, jestli třeba budu nějaký ještě krabičky kupovat, nejsem si v tuhle chvíli jistý, sám ještě nevím. Každopádně tedy, stálo nás to asi 3000 zlaťáků, což je bolestivé, plus jako když to spojíme samozřejmě s tou cenou těch krabiček, který jsme teda dostali, ale jo, dejme to i tak, když budeme brát takhle. Za osmičkový prémiák je to asi přijatelný, ačkoliv osmičkový prémiák, který je light, to je potřeba zmínit, light je vždycky přeci jenom trošku levnější. Pojďme se na něj podívat na toho lighta, tady ho máme. Leichter KPZ 70, takováhle šílenost. Takováhle jezdící placka, samozřejmě úplně papírová, když je to light, která je založena na tom, že vlastně ta věž je jenom dělo, to znamená, vy vyjedete jenom na to dělo a dáte ránu a jedete někam dál, proto to i dělo je velice přesný. Takže jo, je to prostě takový light, který je spíše o tom poškození, zdá se. Ale ta kurva vypadá úžasně. Takže tohle to je Leichter KPZ 70, který jsme získali z krabiček, který jsem dostal od Tamase. Já mu děkuji moc krát ještě jednou. Díky tomu taky mohl stíknout tohleto video, takže velký like pro Tamase. Podíváme se ještě s vámi na popisek tohoto lighta, co je to vlastně zač. V roce 1970, to začíná skvěle, společnost Krupp GmbH zkoumala možnost vyrobit vozidlo s posádkou o 1 až 3 členech, nebo dokonce dálkově ovládaný tank bez posádky. Základní prototyp měl mít nastavitelný hydropneumatický podvozek a vysokým měrným výkonem. Hlavní výzbroj mělo tvořit dělo s dvouosým stabilizátorem. Použití zvedací střechy přes závěr kanónu poskytovalo 10-stupňové sklápení děla. Posádka byla umístěna vzadu a ovládala vozidlo pomocí kamer a vysoce automatizovaných systémů dálkového řízení. Hlavní ochranou vozidla měla být jeho vynikající pohyblivost. Práce na projektu byly ve fázi modelování a plánů zastaveny. Zní to zajímavě, no, ale asi to nějak nedopadlo. kdo ví proč. No nic, tohle je teda LKPZ 70, který jsme získali z beden. Uvidíme, jestli takhle určitě nějaký beden ještě otevírat budeme, protože minimálně, že 4 ještě teda můžu získat vlastně zadarmo, takže ty ještě určitě budeme otevírat. Plus, tam budeme mít ty modrý chrtí, které zase budou trošku jiný, kde padají ty odměny menší, ale i tak tam může padnout něco zajímavého, takže to si ještě společně určitě v nějakém dalším videu dáme. Ale nejdřív musím dohrát samozřejmě celý ten event, jo, což ještě
chvilku samozřejmě potrvá, ale jsem na dobrý cestě. Dobrá, tedy z tohle videa to bude ode mě pomalu všechno. Nevím, jestli bude nějaká minisérie s celý akciou Fentrag rozlučování, to vám v tuhle chvíli nemůžu slibit, protože sám nevím. Já doufám, že sám ale tohle video líbilo, že vás potěšil návrat World of Tanks na tento YouTube kanál, aspoň. Zatím částečně, že jo? Protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům. Děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Napište mi nějaký superový komentář, asi jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit. Třeba u nějakého dalšího videa z World of Tanks, těžko říct, uvidíme. Do té doby se zatím mějte a zatím ciao!